Vítáme vás na online výstavě Dívka jménem Mariana. Výstava je umístěna v prostředí Prezy a lze si ji projít buď spuštěním od začátku do konce, tedy pomocí šipek vpravo a vlevo, anebo procházením jednotlivých částí na přeskáčku dle libosti. Stačí jen myší vhodně přiblížit jednotlivá témata na barevných obláčcích. Pokud jste ještě neviděli hlavní a úvodní video, doporučujeme jej zhlédnout jako první. Jelikož jsou ve výstavě využívána videa z YouTube, a to především z kanálu Ostravského muzea, je možné, že se před samotným snímkem spustí reklama. Tyto reklamy nejsou součástí výstavy a muzeum bohužel nemůže jejich obsah nijak ovlivnit. V případě jakýchkoliv dotazů prosím neváhejte napsat autorovi výstavy Zbyňku Moravcovi. Přejeme příjemnou prohlídku.